Víš, já jsem si připadal jako takový rytíř dobra, který hájí naši rodinu proti všem a dokonce i proti tobě. Anděš! Já vám mám zařídit, aby vás měla dcera ráda. Bohužel mi poškodila její matka, tak mi nechte spravit. A kdo se o ní s tebou staral od té doby, co jsme se seznámili? On nebo já? Takže kdo z nás dvou je víc rodičem takzvaně tvých dětí? Všechno by bylo ale úplně jiný, kdyby to dítě bylo naše. Já nemůžu za to, že okolnosti byly prostě jiný, blbý. Ahoj! Pojď, jdeme za tatínkem. Já bez vás nemůžu všichni. Ale nedělej tady střed. Kateřino! Já mu normálně rozbiju hubu. Neutíkám před vámi, jen se to snažím ulehčit nám všem. Ty jsi neochránil. Já bych si přála normální rodinu. Vždycky jsem po ní toužila a nikdy jsem ji neměla. Takže my nejsme normální rodina, ano? Iveto, já nejsem lesba. Co zabil karatem? Jestli bych si tě mohl namluvit jako rypou sloně. Lucinko, dnes budeme obnovovat lásku.